Lidi, vítá u dalšího videa. Dneska budeme hrát takzvaně survival games. A to spočívá vlastně v tom, že kdo dřív zemře, ten prohrál survival games. A já tu nejsem sám, je tady se mnou Dizzy. Teď mě bouchnu. A takže myslím, že bychom se mohli pustit do videa. Takže let's go. Takže už jdem těžit dřevo radši. Tím bude se vytečit. Já jdu tady pro bříz. Ne, tak vidíme tohle radši. No, lidi, to je jedno. Podle mě je to výhodnější, než mít domů z dírku. Že dřevo těžíš pomalejš, ale za to máš z jednoho bloku 4. Kolik ty? Já mám 24. Jsem já 5. Tak já budu mít za chvíli tak, co ty. Já budu mít tak koně. No, možná. Škola tě to nenaučila? No, nemůže ani tohle. Já 80. Já mám stack a 8. To stačí, už se smíla, pojď rychle udělat barák. Kámo, já bych ho udělal tady, protože tady máme jako i rovnou kejvku. Tady v tom kráteru, vidíš ho? Ale nejdřív bych ho radši udělal ve. Irony tady na povrchu. Tady. Tak ale rychle. Kámo, tady jsou irony hned na povrchu. Tady podstavit rychle. Postavíš tohohle. No tak už zavez. Tohle nám přes momenty stačí. Jo, počkej, já udělám krafťák. No. Dá se sem moby. Dá. Dáme líčka. No tam nám běží. Uhni. Jo. To mě nemá. Ale nevíš, jestli creeper bouchá i přes zeď. Děláš prdě, takže radši dál od dveří se drž. Takže budeme se přežívat, nebo je nějaký styky, uděláme se meče aspoň. No, do prdele, jsem debil. No.
dáme takhle, uděláme takhle ten meče. Hop. Proč děláš, že už máš pro všechny vyrobené? Aha. Tak nic. Mi to hoď. Kolik máš mečů? Dík, já mám 4. Máš sekeru? Mám. No to- Nehodím ti už, ale. Já nemám. Nějakýho mám balon. Jdeme podívat přes dvířka. Čist. Zombík. Ale ovce jej zabil. Už nám mlátí na dveře. Zombík vějíř. Bacha, odsivírám. Kam oni jsou tam 2? My jsme blízko vesnice. Tam i zombie normálně, ty vole. Tam je to tady zombíky, ty vole. Běhá obtížnost na hard. Jsem se díval na nebi, tam bylo, že ten ze survival game se má dělat na hardku. Okay. Máš vlnu? Jednu. Já jdu ven. Kámo, zavři dveře, já jdu zabít creepera. Bacha. Koukni do mě. Bacha, Patriku. Co pořád máš tím debilem? Jako to je fakt. Okay. Ale zombie. Ale mi to říkám. A nejde tím debilem, jak ti pořád nadává. Já teď zabiju toho pamarda. Kámo, on se tady zaspanil další creeper. No to budu zabít. Super jsme ho zabili. Skapej. Skapej. Kámo, máme. Kámo, těch monster tady je, já to asi neměl dávat na to hard. A skeleton do mě teď střílí. Tak jdi do domečku. Kde seš ty? Máš kamení, že jo? Ty zombíku je tam nějak moc. Au! On teď se mátí do dveří a bouchne mě, ale nechceš jít dál, já ho zabiju. Dizzy, nechceš jít dál, já ho Ne, zabiju. teď něco dělám. Oh, Skapal. Se podíváme, jak natáčíme. No, máme ještě 5 minutek. Takže kde bychom ten pak ukončili? Teď budeme přemýšlet. Au. Máš kamenné věci. Jen jedno. A my nemáme pec. Kámo, tady je další, tady další, tady další. Pojď.
A ty mě kryjí, ty tam nemají. Jo, gyníme. Dělej, leze sem zombie. Oni hovínko. Tady ho má. Nezabít creepera. Tam je to uhlí. Tak ho vem, tím budu topit. Takhle mi podklít záda, co? Tady to něco Já bylo. tě ze zora kryju. A co kdyby bylo něco vevnitř? Tak nevím, ale tady máš ještě uhlí. Máš u sebe styky, kdyby si udělal Nemám torčky. nic barák. Já moje barák. Ty vole, tady toho je. Prostě jde. Nevidíš. Kde vedli, mám torč. Takhle slyším zombíka. Za chvíli začnou hořet. Hm. Shit. Ty vole! Dízik zombie. Tam já jsem si posral, hlavně skočil normálně. Normálně dostat čemán. Netrup, tam dneska nemáte. Zap. Ty hovno, co je tam vodu. Ale nechci jít se mnou ještě. Jsem tam něco našel. Uvidíš. Plnou uhlí, jak ne? Bacha creeper, ty vole. Venku. Tady v té kejvce. Kámo, neníč to. On jde po mně teď. Počkej, já tam došáhnu. Sorry. Umle to dole. Do prdele, já mám poslední hápka. Máš nějaký jídlo? Mám zombie. Jo, hoď. Každý se hodí. Počkej, do té kejvky tam jde bochem. Kámo, dneska už by to stačilo. Že natáčíme dost dlouho. Takže dojdeme do domečku a mohli bychom to tak nějak jakoby ukončit. Pojď, Izzy. Okay. Tak já to ukončím sám. Ne. Tak ale dělej. Počkej, já ti to pak Máš 30 sekund. to neplatí. Zombie! Ty jsi druhý kejste, že jo? Já jsem tam. Dobrý, to stačí tomu. Odkud ten creeper, že jo? Jo. Tak ale rychle. Takže tímhle by dnešní video končilo. Pokud se vám
video líbilo, zanechte like, krásný koment a nějaký ten odběr. A jestli chcete, aby tato série pokračovala, tak dejte aspoň nějakých 10 lajků a bude pokračovat série. Takže Já se jdu vykoupat. zdravím vás Wolfík a Dizzy, čau čau. čau.